Protože dostávám hodně dotazů ke knížce, proč vznikla, jak vznikla a tak dále, rozhodl jsem se jí příběh odvyprávět pro všechny. Tohle je teda příběh knihy Zevkovo probuzení, první část, Oplodnění. Psal se rok 2000 a duch 90. let pomalu začal mizet v nenávratnu a s ním i moje první punková kapela Ekelhaft. Tehdy jsem přeškrtl všechny čárky prvního čtvrtstoletí svýho života. Čas na bilancování? Nikoliv. Člověk v tomhle věku přemýšlí ještě jinak. Na ohlížení je ještě moc brzo. Zakrátko jsem tak začal stavět novou kapelu, Pankix. A taky se trochu, zatím nepříliš úspěšně, usazovat v osobním životě. Aby taky jo. Aktivit jsem měl v té době mrak. Posilovna, fotbal, kreslení komiksů, psaní textů pro kapelu, cvičení na bicí. A ještě ke všemu ve mně začal klíčit nápad, že konečně zrealizuju svůj dávnej sen, který jsem nosil v hlavě už od základky. Nevím proč, ale jakmile mě něco chytne, velice brzo to musím vyzkoušet na vlastní kůži. Když čtu komiks, záhy cítím nutkání namalovat svůj. Když koukám na fotbal, chci ho hrát hned taky. Když poslouchám kapely, mám potřebu hrát vlastní muziku. A když koukám na lehtivý filmy, a tehdy jsem po večerech hodně četl knížky. Samozřejmě se mi při četbě honily hlavou myšlenky, že napíšu román. A ty postupem času krystalizovaly do konkrétní podoby. Bude to sci-fi román. Tak trochu brak. A odlehčenej. Z mojí stařičky Nokie jsem tak cestou do práce začal posílat sám sobě první SMS s nápadama, o čem by ta knížka měla být. Připadal jsem si trošku jako Belmondo v Milovaném muži z Acapulca. Nápad mi přišel docela originální. Příběh, který se bude odehrávat v Česku v daleké budoucnosti. Příběh mladého kluka, jako jsem já, jen se shodou okolností ocitne ve futuristickém světě našeho pědistátu. Během pár týdnů byla hotová kostra a pustil jsem se do psaní. Jenže jak se začala rozjíždět kapela, já zjistil, že psaní je náročná věc a že potřebuje hodně času. Hodně času. A tak v mém počítači zůstala hotová první kapitola, na který se brzy začal usazovat prach. Čas plynul a já v průběhu měsíců a let zapomněl, že jsem nějaký román vůbec kdy rozepsal. Miluju uklízení. Až tak, že mi manželka diagnostikovala obscendantně kompulzivní poruchu. Sice jí to moc nevěřím, ale to patří u obscendantně kompulzivní poruchy k jednomu ze symptomů. Zbožňuju vůni cifu, sava a všechny věci mám rád urovnaný na svém místě. Výjimku tvoří pouze můj pracovní stůl a auto, kde mi bordel z nějakých záhadných důvodů nevadí. Velmi úzkostlivý jsem naopak na pořádek v počítači. Absolutně nechápu lidi, kteří mají na ploše poházených 250 ikon, nainstalovaných 60 aplikací, z nichž používají třetinu a všechny maily věznějí namačkaný v doručený poště. Já si pečlivě všechno třídím do složek, podsložek a různých archivů. Přesto čas od času složky namátkově procházím, velký a nepotřebný soubory pak mažu. Zřejmě proto mojí pozornosti léta unikal pár kilobajtový dokument s potrhlým názvem sci-fi.doc, nenápadně zanořený do několikátý podúrovně spleti stromové struktury. V létě roku 2018 se však jakýmsi řízením osudu paprsek mýho čistícího procesu zaměřil právě na něj. Datum poslední změny? Prosinec 2003. Co jsem tehdy pro boha před 15 lety pojmenoval takhle? Nějaký nepoužitý text pro kapelu? Utajenou korespondenci se zapomenutou slečnou? Kde pak? Byla to první kapitola mýho tehdy rozepsaného románu. To byl trapas. Udeřila první myšlenka a že to ani nebudu číst. Ale tak, než to smažu, dám svýmu 15 let starýmu já šanci přece. První stránka, druhá stránka, 6. stránka. Hele, ono se to dá. 12. stránka, konec. Ty vole, není to škoda? Neměl bys pokračovat? Poznámek na rozvinutí příběhu za koncem první kapitoly bylo víc než dost, přestože některý z nich trošku zestárli, respektive začaly být po těch 15 letech trošku starý na sci-fi, protože už se něco z toho stalo realitou. Ale velmi pozvolna jsem se pustil do psaní druhé kapitoly. Příběh knihy, část 3, porod.
Podle korporátního slovníku patřím k takzvaným dotahovačům. To znamená, že když si něco vezmu do hlavy, je málo věcí, které mě dokážou vychýlit z nastolení cesty. A nejinak tomu bylo i v případě mýho dávno zapomenutého a po letech znovu objeveného románu. Vrhnul jsem se do jeho dopsání se stejným zaujetím, jako tehdy Eddie Orel z K90 na olympiádě v Calgary. A to navzdory faktu, že sci-fi z prostředí futuristických Čech už v roce 2018 nebylo zdaleka tak neotřelý, jak tomu bývalo na přelomu milénia. V roce 2000 jsem totiž promarnil jedinečnou šanci křižovat na svý bárce skoro neprobádaný oceán. V roce 2018 už jsem vplouval do výsostných vod Františka Kotlety, Romana Bureše nebo Miroslava Žambocha. Plavbu jsem si navíc stížil vyprávěním v přítomném čase v první osobě, což by Pařani nejspíš pojmenovali jako first person shooter. Chtěl jsem tím příběhu flákače Zevka, probuzenýho v roce 2452, dodat na dramatičnosti. Mým cílem totiž nebylo psát nějaký survival drama z post a posvěta, ale spíš zkusit, co možná nejreálněji zmapovat, co taková situace udělá s nezodpovědným antihrdinou. Přes veškerý úsilí mi dokončení románu trvalo bezmála 4 roky. A jelikož mám rodinu, zaměstnání, kapelu a sport, musel jsem si velice pečlivě organizovat čas, abych vyšetřil prostor i na psaní. Nejvíc jsem toho udělal samozřejmě po nocích, ale notebook jsem nosil skoro všude. V kavárnách, když jsem čekal, až dětem skončí kroužky nebo nějaký soutěže, ale nejradějc vzpomínám na 8. kapitolu. Ta se totiž zrodila na dovolený v Bretani. V minulém dílu příběhu mojí knížky jsem se zmiňoval o obsedantně kompulzivní poruše. Při mém psaní se totiž projevila tak, že kromě hlavního wordovského souboru s příběhem jsem vytvořil i několik dalších. Jeden s charakterama postav, druhý s časovou osou, třetí s popisem dobového oblečení, čtvrtý pak obsahoval slovník pro výrazy z budoucnosti, no a v 5. jsem editoval nápady na potenciální název. Netuším, jestli něco takového používají i ostatní spisovatelé, ale já prostě potřebuju mít ve věcech řád. Jak říkáme my Češi, Ordnung muss sein. Koncem roku 2021 byl rukopis hotovej a já měl strašnou radost. Jen jsem ještě netušil, co mě ještě čeká. Příběh knihy, část 4. Novorozenec. Když jsem dokončil rukopis svého prvního románu, běžely mi hlavou různý myšlenky. Od té, že se pro svý neumětelství stanu terčem posměchu, až po představu rozhovoru v červený sedačce u Jana Krause. Chvíli jsem sbíral odvahu a pak vytipoval pár kámošů a kámošek, kterým jsem ten rukopis dal přečíst. A hele, ohlasy byly převážně pozitivní. Jenže co dál? Co teď? Několik večerů horečnatýho googlování by se dalo shrnout zhruba takhle. Napsal si román? Tak ho radši zavři zpátky do šuplíků a dělej, že se nic nestalo, tynulo. V Čechách totiž vychází každý den zhruba 50 knížek. Tak proč bys někoho měl zajímat zrovna ty, když nemáš na sociálních sítích 50 000 followerů? Možná, kdybys napsal životopis někoho, kdo ty followery má, anebo nějakou kuchařku. Ale beletry, tak se zase uklidníme, kámo, jo? Ne. Teď už to nevzdám. Udělal jsem si databázi čítající 45 vydavatelství, sepsal anotaci a napsal průvodní dopis. Poctivě jsem všechny odeslal a po pár týdnech zaurgoval. A po druhý a po třetí. Přesto z poloviny nepřišla žádná reakce. A ze zbytku odpovědi v duchu, že vydávají jiný žánr nebo že se rukopis nehodí do edičního plánu. U jednoho vydavatelství ale ke kontaktu došlo. Navíc u našeho největšího, ty vole. Okamžitě se dostavila cimrmanovská fáze očekávání. Třeštíková kotleto, jsem zakleknutý v blocích a za chvíli vyrážím stíhací jízdu. Jenže ta chvíle nakonec trvala skoro rok. A pak přišlo klasický Pyrrhovo vítězství a fáze zklamání. Bylo totiž po covidu, papír zdražil, knihkupectví se vzpamatovávaly po lockdownech a prodeje stagnovaly. A navíc ty chybějící followři. Chvíli jsem zvažoval komunitní financování, ale moc se mi do něj nechtělo, protože jsem nechtěl zažívat takovýto ponižující žebrání prostřednictvím crowdfundingu. Pomalu jsem podléhal skepsi a román se začal uhnězďovat v šuplíku. Jedna z mála superschopností,
kterou jsem vždycky záviděl superhrdinům, byla regenerace. Nějak zvláštně toužím lítat po obloze, pálit z očí červený paprsky nebo směnit podobu na zelený monstrum. Ty vole, umět dorůstat a srůstat jako Wolverine nebo Deadpool. A nebo dneska už pozapomenutý Highlander. Nebylo by to boží? Nakonec mi došlo, že jednu podobnou superschopnost má každý z nás. Byť se netýká tělesní schránky, ale něčeho možná ještě mnohem důležitějšího. Velice dobře totiž umí regenerovat naše mysl. Otřískání neúspěchy ve vztazích, v práci, ve škole, v prohraných zápasech v lakrosu, netrefením se do mísy přimlčením, pánové, nebo pádech z kola. Pokaždý v sobě najdeme sílu druhý den vstát a zkoušet to znova a znova a líp. Stejně jako jde Deadpool s nově narostlejma nohama zmydlit záporáka. A právě tahle schopnost regenerace mysli mě dovedla k přesvědčení, že svůj 4 roky piplaný román nemůžu nechat válet na disku. Po důkladné investigaci internetu jsem došel k zajímavým a pro budoucnost knížky zásadním informacím. Vydavatelé obvykle vyplácí autorům honorář ve výši 10 až 20% z prodejní ceny knihy. Navíc se u začínajících spisovatelů téměř nestarají o propagaci. No a po dalším přemýšlení a googlování jsem nakonec objevil vydavatelství Klika, který se sice nepodílí na financování vydání knihy, ale autorovi pomůže ve všem ostatním a zároveň mu nechá svobodu v rozhodování, jak a za kolik bude svoji knížku prodávat. Jenže jak sehnat peníze na vydání? Z crowdfundingu jsem v počátku měl hodně smíšený pocity. Člověk má pořád dojem, že jde o určitý způsob žebroty. Přesto jsem se rozhodl do něj jít, protože jiná možnost vlastně ani nebyla. A veškeré moje obavy byly rozptýleny téměř okamžitě. Cílovou částku jsem totiž vybral za první 3 dny. A ve finále mě crowdfunding nabil obrovským množstvím energie. Podpora od komunity byla totiž úžasná. Vybral jsem 176% cílové částky a vydání knihy už nemohlo nic zabránit. Nebo? Příběh knihy, část 6. Dospívání. Netuším, jestli v zahraničí milují hlášky z filmu stejně jako Češi. Ale vím, že my je milujeme hrozně moc a náš hovorový slovník je do určitý míry postavený i na filmových replikách. V tomhle samozřejmě nepatřím k výjimkám. A nejen to. Rád přirovnávám situace z reálného života k filmovým scénám nebo některých charaktery k postavám ze stříbrného plátna. Kdybych měl vykládat, co všechno obnáší vydání knížky, připadal bych si jako pan Kos z klasiky Na samotě u lesa. To je ten chlápek, jak neustále vyjmenovává, co všechno je potřeba. To máte obal, sazba, korektura, zalamování panchartu, druhá korektura, výběr fontu, výběr formátu. Spisovatelé říkají, že je to stejně pracný, jako vlastní napsání knížky. S tím sice úplně nesouhlasím, ale moje představa, že někam pošlu Word a pak to posviští samospádem, byla každopádně hodně pomílená. Nesvištělo. Všechno to, co by pan Kos vyjmenoval, kdyby nebyl zedník, ale spisovatel, stálo půl roku poměrně intenzivní práce. Ale pak konečně přišla odměna v podobě vonavý knihy. Mojí knihy. Po 23 letech od vyťukání v prvního písmene. Ten pocit se dá těžko popsat. Teď už zbývá jenom drobnost. Těch 1000 kousků dostat mezi čtenáře. Ale to už je další příběh a ten aktuálně prožívám. A jednou vám možná dám vědět, jak to dopadlo. Tak čau.